opravdu patří k těm renesančním badatelům. Joseph has been a remarkable scientist, mostly in chemistry. Jeho publikace byly vždycky zcela nové. Joseph was one of the first people to understand the idea of molecular fission. That fission project has been very important over the last 15 years, and Joseph has been the key person internationally in that. Ach, snem každého chemika je publikovat v tom nejlepším časopisu, který je. V našem oboru je to jednoznačně žurnál americké chemické společnosti. V roce 1978 měl žurnál americké chemické společnosti z té výročí. V tom čísle se objevilo 18 prací, kde byl autor nebo spoluautor Josef Michal. Nikdo jiný tam není. To se nikomu nepodařilo, nikdy se to nemůže podařit. Je to neuvěřitelné a byla to taková demonstrace síly, jaký chemický svět ještě nezažil. He supports younger people, he has colleagues, and he shares his intelligence and his accomplishments with many people. Jeho přednášky je dávám všem svým studentům za vzor, takhle by se měl přednášet. Je to zážitek. He understands chemistry in a deep way. Way that is easy for everybody else to understand.